Ahoj děti. Stranu, která je nadepsaná čtyři prázdný kruh, dokončíme třetím cvičením. Tak, pojďme si ho otevřít a vy přečtete zadání. Co pak jste přečetli? Počítej a piš čárky, ale v tomto cvičení bychom to mohli, mohli přečíst jako spojuj. Co budeme spojovat? No... Uprostřed máme kartu s číslem 4, no a tady máme ovály, takže spočítáme ty předměty, zvířátka, i tady rostliny. A pokud bude, budou v počtu 4, tak to propojíme. Než se do toho dáme, tak zatrénujeme tady v interaktivním cvičením. Co tady je? Dvojka, čili přiřadíme srnku. Má dva parohy, ne, musí být. Dva kusy, dva stromy, takhle, výborně. No, tři, co tady jsou? Tři. Ukažte. Tři listy. Tak přečtěte číslo a ukažte obrázek. Čtyři, čtyři motýly, správně, dál. Číslo? Řekli jste nahlas? Dobře, a obrázek? Jednička, jeden krmelec. Dál. Čtyři, čtyřka, čtyři žáby. A zase čtyřka a tento, te, tentokrát tady jsou čtyři ješci. A, a k nás už chválí. Tak jdeme na to. No jdeme na to. Já si myslím, že to zvládnete. Takže přerušte video. Počítejte. Kolik čeho je v oválu, a spojujte s tou čtyřkou. Pokud je tam ten počet čtyři, tak se dejte do práce. Za chvíli porovnáme řešení. No, nebylo to těžké. Dva stromy ne, čtyři ješci, tři listy ne, jeden uh, krmelec taky ne, čtyři žabky, jedna. Jeden srnec, to není srnka, srnec. Srnka by tady neměla ty parušky malý. Ale takhle. No, tohle je moje řešení, vaše také. No, ještě jednou to takhle zkontrolujeme. Jo, máme to dobře, protože naše řešení odpovídá zadání. Tak, děkuji za spolupráci a těším se u dalšího videa.